Ahoj, já jsem Honza a vítám vás u dalšího dílu Majitele. Je to v pořadí již třetí díl za městský fotbalový klub Chrudim, který jsme koupili jakožto investiční společnost. A dneska se společně vrhneme do druhé poloviny sezóny a završíme si první sezónu v Chrudimi, která je víceméně taková oťukávací. A já jsem zvědavý, jak to dopadne, protože sezónu máme rozhodnout dobře. Sice jsme, jak dostane viděli minulý díl, jsme vypadli v Molkapu. Nicméně v lize se nám daří docela solidně. Dokonce si můžeme lehce pohrát s myšlenkou toho, že bychom mohli atakovat dokonce příčky na baráž. Otázka ale je, jestli by ta baráž byla úspěšná, případně jestli by postup dával smysl, že ten tým jsme nějak extra nezměnili, máme vlastně tři příchody. Nicméně tím, že jsme v polovině sezony, tady nás čeká opět přestupy. Máme tady takovou menší zápletku, kde se na to pojďme vrhnout. Ještě než to uděláme, tak pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte dát like, taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, položte si oznámení. Sledujte můj Instagram a pokud byste chtěli zvolit finanční formu podpory a chtěli se stát přímým účastníkem této kariéry a hlasovat v ní a rozhodovat v ní o jednotlivých sponzorech a krocích, které děláme, tak si koupte permanentku na můj kanál. Odkaz máte dole pod videem a staňte se tak členem mého kanálu. Zároveň chci poděkovat všem těm, kteří jsou momentálně členy. Sice po té menší pauze se nám to trošku smrsklo, ale i tak je vás stále velké množství, že moc děkuju. A teď už pojďme do dnešního videa. Jak víte sami, mám tady naskoutované brankaře a má to jeden jediný prostý důvod. A tím důvodem je náš brankař Jiří Floder, který mu je 27 let, hodnocení 64, asi už žádný potenciál růst, jeho hodnota je 525 tisíc. No a je to francouzské Auxerre, které nám dává nabídku za 610 tisíc a to je, přátelé, nabídka, která se jako velice těžko odmítá. Samozřejmě nějakým tím overall ratingem je Floder náš nejlepší hráč, ale na druhou stranu není to jen o této sezóně, já bych sem chtěl investovat hodně i do budoucnosti, takže je to takové, že hrajeme i nějakým způsobem realisticky, to znamená, pokud je nabídka z Auxerre, tak jako to asi těžko odmítnete a Floder evidentně zaujal, takže já se pokusím z toho transferu vydobít co nejvíc a případně bychom se pokusili nějakou náhradu za něj. A vzhledem k tomu, že ten transfer dost pravděpodobně dopadne, takže já bych sem rovnou chtěl začít i řešit případnou náhradu, protože samozřejmě ty peníze bych chtěl rovnou otočit a máme tady vlastně v podstatě čtyři varianty, respektive dvě varianty. Dvě jsou na přestup, to se bavíme o Filipovi Nalezinkovi ze Sparty B a Tomáši Weinerovi z Líšně, to jsou hráči, kteří jsou v naší lize, no a pak tady jsou ještě Viktor Bayer z Plzně a Jan Sirotník ze Slávy, to jsou náhradníci trojky ve svém týmu a ty jsem si říkal, že bychom to třeba mohli přivést na hostování. Nicméně já to nechci těma hostovačkama úplně moc řešit. Ani reálně nevím, jestli by klapli. Já to samozřejmě zkusím, jaké by tam byly ty varianty těch smluv. Nicméně radši bych šel rovnou do přestupu, abychom když tak z toho do budoucna vynkasovali taky nějaký peníze. A úplně jako nejvíce pravděpodobně se mi jeví přestup ze Sparty B, protože tam pochopitelně ta pravděpodobnost toho, že by se Nalezínek nejvyšší době prosadil velice nízká. Tak uvidíme, jestli to klapne. Uvidím, že Nalezínková hodnota 850 tisíc, Weiner 925, to znamená. Kdyby mě se podařilo aspoň 750 tisíc vydolovat z toho přestupu, tak by ve svým podstatě tady ten přestup pak nemusel být tak drahý, tak uvidíme. A je to tady, takže máme tady první opravdu velice zásadní odchod z našeho týmu. Je to tady naše jednička, což je velký zásah momentálně probíhající sezóně, ale nedá se nic dělat, tak to prostě je. Takže musíme se rozloučit s naším brankařem, který tady nás vytáhl momentálně vlastně páté místo v tabulce, což je naprostá fantazie. Ale přišla nabídka z Francie a ta se neodmítá. Co je pozitivní, když vypadám jak Vrabčák, tak se mi podařilo vyjednat cestu za 750 tisíc, to znamená to připisem našeho rozpočtu. Takže pokud by se nám podařilo i dobře udělat dobrou akvizici, tak by nás ten přestup vlastně nemusel stát prakticky vůbec nic. Jinak vidíte, že hodnota přestupuje a já jsem opravdu šel na úplnou hranu. A podařilo se to, říkal jsem si, že přece jenom Auxerre je tým, který to nebude úplně řešit, i když vidíte sami, že jsme z toho mohli vytěžit ještě o něco víc. Takže teď máme momentálně Šráka s hodnocením 53 a Bartošáka s hodnocením 47, takže určitě potřebujeme brankaře, s tímhle se nedá vyžít. Já musím říct, že se nám podařilo absolutní jakože kumšt, majstrštyk, přátelé. Podařilo se podepsat nakonec ten Nalezínka ze Sparty B a je to opravdu absolutní fantazie, protože jsme prodali Flodra za 750 tisíc a Nalezínka kupujeme za 800. Prostě jednali jsme s takými giganty, jako je Auxerre a Sparta, pro nás giganti, že prostě jim už tolik na těch penězí nezáleželo, takže ve svým podstatě nás tento golman stál 50 tisíc a je to velký upgrade do budoucna, protože Nalezínek pochopitelně má hodnocení 62
ale podle jeho atributu by tam ten potenciál mohl být někam k 75-76. To znamená, určitě to není brankář, který bychom měli vyhrát Ligu mistrů, ale je to možná fotbalista, který by tady mohl vydržet hodně dlouho. A myslím, že přestup ze Sparty B do Chrudim je naprosto v pořádku. Navíc byl docela i sdílný s penězma, dokonce u nás bude brát míň, než bral ve Spartě, logicky. Je vědět, že mu jde prostě hlavně o herní čas, takže já jsem naprosto spokojený. A možná to šlo uzavřít ještě trošičku líp, ale jako musím říct, že jako pecka přestup. Jsme na 4 roky, takže máme pojištěný dost dlouho a ten rozdíl oproti třeba Šarákovi jako naprosto enormní. Uvidíme, jaký on bude mít impact na náš tým. Jinak co se týče přestupů, tak nemám úplně tendenci v tomto přestupem odbyt dělat nějaké velké přestupy a asi to udříme tak, jak to je, ponecháme si nějaký peníze a budeme doufat, že dopadneme víceméně obstojně. Na druhou stranu, pokud přišla nějaká zajímavá nabídka, tak pochopíte, to říct budeme. Jediné možná co, tak ještě se pokusím najít třeba nějakého zajímavého hráče stejně do budoucna, ale hodně peněz si momentálně soustředí na juniorskou akademii, která je vlastně jedním z cílů, které máme nastavené. No a když se bavíme o juniorské akademii, tak to je další ještě drobné téma, na které se podíváme. Máme tady už některé fotbalisty, kteří pomalinku míří k tomu, že by mohli být i do prvního týmu, například tady Roman Stránský. Už mu je 15, což už je limit, protože může být povýšen. Nicméně s hodnocením 50 to ještě nemám úplně v plánu. Ještě dokonce sezóny se tady určitě necháme, ale případné hostování už je velice brzy na snadě. Hráče ale s hodnocením 50 těžko někam odešlete. A tady jsou dva. Václav Richter a Vojtěch Juroška, obou dvou je 14, to znamená příští sezónu už půjdou povýšit a tí mají schodný potenciál cca 72, taky zajímaví fotbalisti. Jinak hráči s největším potenciálem je tady Alexander Zmrhal, to má zatím 12, už má hodnocení 50, je to útočník a potom je tady ještě Adam Šašinka, teda, což je stoper s hodnocením 52 už teď a potenciál 84, tohle by teoreticky mohlo být jeden do budoucna z našich nejlepších hráčů. Nicméně už se nám víceméně podařilo splnit ten cíl, takže ho už budu považovat za splnění poskládat základní jedenáctku. Máme brankaře, máme dva stopery, krajního obránce, záložníky, levý křídlo, tři útočníky. Takže poskládali jsme juniorskou akademii, ve svých podstatě juniorský tým, který by mohl momentálně nějakým způsobem fungovat a hrát. A už ho budeme pouze vylepšovat a pracovat s ním. Jinak udělám takový krátký návrat do tabulky. Odehráli jsme další 6 zápasů, posunuli jsme se v sezóně dál a stále držíme 5. místo, ale je to velice vyrovnané. Co je podstatné tady ty kontří, že my jsme teď na poslední zápase jsme porazili Vlašim 2-1, čímž jsme vlastně přeskočili zpátky Sigmu Olomouc, za kterou jsme se teď momentálně ocitali s Opavou. A dotáhli jsme se právě na Vlašim, takže ztrácíme bod na Vlašim. A na třetí Duklu, která drží ještě tu poslední barážovou pozici, tak ztrácíme pohopové 3 body. Potom je tam Prostějov z Viktorii Žižkov, kteří jsou trošku odskočenější. Ale je to strašně vyrovnané, vidíte, že dokonce za náma Sigma, Opava, pouze ztráta 2 bodů, vlastně i Příbram 4 body na nás ztrácí, takže jako žádná tragédie. Je to hodně vyrovnané a možno stále je, protože čeká nás ještě nějakých kolik 11 zápasů, pokud se nepletu. Tuším, že se hraje 32 kol a vypadá to jako hodně zajímavě. Posunuli jsme se kousíček dál, jsme 6 zápasů do konce sezóny. A když se na to podíváte, tak stále zuří boj o první místo, nicméně z něj vypadla Viktoria Žižkov a na první místo se dostal Dukla Praha s Prostějovem, mají oba dva stejný počet bodů, 49, mají stejný rozdíl skóre 14, nicméně asi tam bude lepší vzájemný zápas mezi Duklou a Prostějovem pro Duklu, protože Dukla je tím pádem první. No a zatím teda třetí, tu poslední barážovou čičku drží jako momentálně Viktoria Žižkov, ale už je tam nalepena Opava ze 42 body, 2 body ztrácí a pak jsme tam hnedka nalezli my ze 40 body, takže to opravdu velice vyrovnané a připadá mi, že už zbytek malinko odpadává. Sigma na nás ztrácí 3 body, Vysočina Jihlava 4, Vlašim už 5, Vlašim hodně padla a ve své podstatě jsme úplně na pozicích, kde jsem ani si nesnil, že budeme. Ale je to první sezóna, může to být hodně zavádějící. Naším problémem je každopádně, když se na to podíváte, počet inkasovaných branek, protože my máme evidentně jednu z nejlepších ofenzív, 36 gólů, což se řadí tady mezi prostě Viktorku Žižkova a podobně, ale 30 inkasovaných branek, to je jedna z nejhorších, tady se řadíme až prostě do té druhé desítky inkasovaných branek, což není vůbec dobré. A řekl bych, že dost tomu ale pomáhá náš brankař, tady to trošku limituje. A budou problémy v obraně, musíme se na to zaměřit určitě. Do příště přestupového období, ale zatím to vypadá stále dobře a bude zajímavý sledovat závěr sezóny. 6 bodů, 6 zápasů, to je ještě prostě 18 bodů ve hře a velká šance na baráž. A budeme teď sledovat ten závěr sezóny, protože první utkání jsme hráli s Varnsdorfem, kde jsme byli jedným favoritem a vyhráli jsme utkání poměrem 2-1, takže 3 body do tabulky,
Což znamená stále páté místo, 2 body ztráta na Opavu, 4 body ztráta na Viktorii Žižkov a čeká nás takový poslední tým tabulky Sparta B, která má po úpojí 16 bodů za 3 vítězství, takže to by měly být 3 body. A momentálně se pojďme asi soustředit teda na Opavu, tak jako na takový první cíl a Opava hraje s Táborskem a Táborsko je 11. Takže Opava je tady určitě favoritem. Tak utkání se Spartou B teda zvládáme, ale docela těsně. 2-1, v 5. minutě jsme prohrávali a pak jsme ten zápas nakonec otočili. Tak co, posedeme se nebo ne? No, fyzický posun to neznamená, protože Opava evidentně vyhrála své utkání s Táborskem. Je to tak, vyhrála 1-0, ale co je podstatné, Viktorka Žižkov padá, Viktorka Žižkov klesá, protože prohrála s Jihlavou, která taky se ještě snaží bojovat, nějakých 5 zápasů před koncem. Takže my momentálně, přátelé, ztrácíme 1 jediný bod na Viktorii Žižkov a 2 body na Opavu, která je na barážovém umístění. Dukla Praha, ta už vypadá to, že bude definitivně 2. nebo 3. a vypadá to, že ligu by mohl vyhrát Prostějov, který by mohl postoupit do Fortuna ligy napřímo. Jenže bohužel místa v baráži jsou pouhá 2. 5 zápasů do konce. Takže pojďme se nejdřív porovnávat s Viktorkou Žižkov. Ta hraje s Olomoucí B, která je 7. No my hrajeme s Jihlavou, která teďkon obrala Viktorku Žižkov, takže to bude taky docela zajímavý zápas. No a Opava hraje s Duklou, takže pozor, tam se bude hodně rozhodovat. Opava s Duklou, tak to bude zásadní utkání pro tady to kolo. A my jsme vyhráli! Vyhráli jsme 2-0 góly Maška a Tomla. No a teď už jenom zbývá podívat se na tom, jak se vyvíjí ostatní zápasy. Vidím, že Prostějov vyhrál, to je všechno. Ty zápasy totiž ještě nejsou odehrány. Jediný, kdo odehrál svůj zápas, byla Viktorka Žižkov, která porazila Sigmu Olomouc 2. To se nám nehodí, to se nám vůbec nehodí. Nicméně jsme tady stále bod za nimi, ale teďkon je to na tom, že asi by bylo lepší, kdyby Dukla Opavu porazila, protože tím bychom se dostali před Opavu. Uvidíme, jak tady ten zápas dopadne, protože i pro Duklu je existenční. A je to paráda! Opava prohrála s Duklou evidentně. Ne, tak je to remíza 1-1. To je možná úplně lepší, protože Opava padá za nás. Jestli kvůli zájemným zápasům, nevím. Nicméně máme stejně bodu jako Opava, ale jsme před Opavou. Jsme bod za Viktorii Žižkov a dokonce 3 body za Duklou Praha. Je to důležité zase, kdo skončí 2. a 3., protože dokonce jsou 4 zápasy. A přátelé, my teď budeme hrát s Opavou, takže je prakticky zápas o bytí a nebytí. Pak nás čeká Táborsko a to je všechno, tak už jenom 2 zápasy dokonce. Pozor, tak už jenom 15 týmů, takže 30 zápasů, takže 2 zápasy dokonce a jeden z nich bude teď s Opavou. A pokud bychom dokázali Opavu porazit, tak si myslím, že to je postupový mač. Ten poslední zápas s Táborskem, že by to mělo být, no tak tohle bude ještě velké drama. No pojďme se podívat, s kým by se hrala případná baráž, protože Fortuna Liga vypadá takto, tam zatím dominantně vede Sparta 50 bodů, 2. Slávy 48, Plzeň 3. 40 a pak je tam Hradec. Nás zajímá konec, já se posunu tak, aby jsme viděli na body. Tady to máme, takže vidíte sami, že napřímo by sestupovali Pardubice, tým mají pohoupají 17 bodů a vypadá to, že opravdu padnou, no ale přátelé, pozor, Bohemka, Jablonec, Sigma, Mladá Boleslav, ty jsou v nejbližším ohrožení, Pardubice vypadá to, že padnou. Tady to vypadá, i když tady se ještě bude 6 kol, tady těch zápasů je ještě hodně, ale Pardubice vypadají na sestup, Bohemka je velice blízko, Jablonec, Olomouc, Mladá Boleslav, všechno týmy, které bych tam úplně nečekal. Nicméně může třeba dojít k prohození mezi Bohemkou a Duklou, takže to jsou potenciální soupeři pro baráž. Takže tady není absolutně o čem, pojďme se přesunout na stadion za Vodojemem, protože nás tady bude čekat možná rozhodující utkání sezóny, sice jsou ty mače ještě 2, ale utkání mezi námi, jinak děkuju klukům za zaslání scoreboardu pro druhou ligu, vidíte sami, že máme už oficiální scoreboard i vlevo nahoře. Takže děkuji za zaslání, budeme mít i pro mockup, až budeme v mockupu zase znova. No a teď, dámy a pánové, rozhodující zápas. Ten zápas může opravdu rozhodnout o tom, kdo postoupí, kdo ne, protože tento zápas prohraje, tak ztratí naději na postup, bych řekl naprosto definitivně, tam je to asi rozhodnuté. A Opava je určitě favoritem toho zápasu, byť jsme v tabulce před nimi, pojďme na tom. A je tady hned šance Opavy, tak pozor, chtěl jsem to ukončit, ale je tady Vaniček. Ale výborná defenzivní práce a zvládneme to skvěle. Dokonce to vypadá, že se posláme do breaku. Ano, tohle je nahrávka do breaku. Mašek. Mašek je tam ale sám proti 3, zvládne to. Dobrý centr, tohle to je velká šance, hlavička.
vedle, tak tohle byla první šance, ještě žlutá karta tam za zákrok při té první šanci pro Filipa Plechu. Tady to ještě jednou bude vidět, tady byl jasný faul, to může být za žlutou ještě rád. No je tady po delší době zase nějaké snažení, tentokrát Opavy, která teď tak nějak krouží kolem našeho pokutového území, ale zatím z toho nebyl žádný přímý ohrožení branky. Nicméně už delší dobu tady Opava kombinuje na kraji a snaží se z toho vykombinovat. Ať si to povedlo, tady je Pejša, který mohl střílet. Jenom konec Omale, který možná vystřelí. Větří přidává Vaničkovi, to je velká šance. Výborně Míka. A že by zase break? Ne, pozor, obrovská chyba, Vaniček. Tam má v náběhu dva hráče Opavy, výborně. Nalezinek, skvěle. Asi i případná remíza by pro nás byla jako schůdná, protože bychom to pak mohli rozseknout proti Táborsku. Hlavně nesmíme se Opavou prohrát. To byla hodně riskantní přihrávka. Hlavně to Čolič. Pokoušíme se na to fotbalově jít. Nakonec odkop, ale... Teď výborná práce při napadání a jdeme tady docela dobrém poštu kupředu. Nicméně Opava se stihla zatáhnout a naopak je z toho break na druhou stranu. Tohle byl těžce nezvládnutý přechod na polovinu soupeře a je z toho Blechova šance a ten jde zajímavě výborný zákrok. Ještě pozor na šance, další skvělý zákrok. Tak teďko nás dvakrát podržel golman. To byly obrovské gólové příležitosti Opavy. No teď už postupu jako předu ale chrudím. Beran. Beranův centr, ten byl hodně sebevědomý a vidíte, že z toho nakonec nebude vůbec nic. Ten je kupředu teda tím dost chabé. Za půl hodiny jsme předvedli vlastně nějakou tu jednu povedenou breakovou akci, ale ta ani nebyla zakončená střelou na branku, ta letěla mimo. Výborně, ale Toml získává balon, pojďte se na tu rychlost, Toml vyvinul velkou rychlost, už se řítí Stenek, pokud to má tam nabídku, dobrá přidávka, Mašek, Toml, co vy myslíte hoši, Beran, ten je šikovný, ten by mohl si poradit Řezniček, který prodloužil smlouvu, jen tak mimochodem Novotný, má tam v náběhu spoluhráče, chtělo to přidát do vápna, Novotný, dobře, Zlatohlávek, Kessner, no hoši, pojďte něco vymyslet, Čolič, tohle je docela zajímavé, přihrajte to tam, no, tam je volno na kraji, nalevo. Já, no po mé, no, na ten střed to pošli, ne, nakonec to není ani střela, to je škoda, tam bylo spoustu možností na přihrávku, ale stále jsme ještě u balónu, závěr poločasu zvládáme určitě lépe, no, to je šance, gól! Chrudim vede 1-0, 42. minuta a je to, kdo to dal, ani jsem si nevšiml, kdo to byl, že by Mašek, ano, je to Mašek, z hranice pokutového území propálil k opavského brankaře z první střely na branku. A Chrudim se významně přibližuje baráži. Nádherná Maškova branka. No a hned je veselý. Teď přišel v nastaveném čase faul. Rozhodčí to. No, zkusíme to ještě rychle rozhrát, to jsem právě čekal, jestli to rozhráme na rychlo, a taky, že ano. Ale tahle přidávka nevyšla, nevadí, tohle je konec poločasu. A musím klapnout zatleskat, protože po prvním poločase vedeme doma, na našem drobném 3000 stadionu, nad Opavou 1-0, a přiblížili jsme se dost značně barážovému umístění. A boji o Fortuna ligu. Nebo šance ligu, chcete-li. No a tady hned v úvodu poločasu opět šance Chrudimi. Vstoupili jsme hned aktivně do druhé půle, chceme využít toho momenta a to vypadá solidně. Máme tam i dost hráčů, ale přichází centr, který... Ježiši Kriste, tak tohle byla bída. No a Opava střídá. Opava reaguje na vývoj střídáním. Zde dostává do Rinda Hajdu. Ani se vlastně opavskému trenerovi nedivím. No, podniká do konce, dopředu jde Opava. Ono ve se v podstatě, když se na to podívám z toho kritického hlu polu, tak Chrudim loni skončila pátá, pokud se nepletu, takže by to taky odpovídalo. A vlastně letos národní lize je dokonce druhá momentálně a zůstala výrazným náskokem, takže ono, ten boj o tu baráž není úplně irrelevantní, nicméně teď se musíme bránit opavským nájezdům. Ale máme to dobře rozhrané, říkám, ta remíza pro nás ve se v podstatě stále ještě existenční. Pozor, tohle dobrý balón, nalezíme chyta. Třetí výborný nalezinku v zákrok.
Tohle ten brankář pro nás může znamenat ještě hodně do budoucna, uvidíme. No a teď to vypadá solidně, dobrá přihrávka, Novotný neprošel, po několikáté neprošel v souboji jeden na jednoho. Ale opět dobrý kontrapressing, Čolič. Otáčíme s hru opět s jedním kupředu řezníček. Ale je z toho opět ztráta. Takže ten boj o postup určitě je otevřená věc, tak doufám, že to udržíme. No, vypadá to, že střídáme. Z hry jde Zlatohlávek, do hry jde Látal místo něj. A je toho tam víc. Kessner ze hry. A do hry Záviška. A Čolič ze hry. A nevím, došel za ní. Nicméně teda trojité střídání. Zlatohlávek šel dolů kvůli tomu, že dostal žlutou kartu. Takže trenér nechce absolutně nic riskovat. Což je super. Jinak trenér Jindřich Tichaj jako zatím musím říct, že vede odvádí dobrou práci, tam máme ty střídání. Záviška, Kessner, Violotič za Čoliče, Borkovec za Dudla ještě, tohle je dobrý balón. I Opava střídala jen tak mimochodem, ale teď ještě dobrý balón na Závišku, který je čerstvý, ten má dost sil. Záviška ale neprošel. Takže musím říct, že jako setrvání současného kouče Ticha je určitě velký tématem, protože sezona velmi kvalitní. No, 10 minut do konce, my získáváme balón na straně Opavy. Tohle to je dobrá přidávka, ještě to prodluž to, pojď, Novotný, pojď! Ježiš, to je Novotný zadrbávač. Bože, taková pěkná šance a on není schopen trošku přidat do kroku. Ok, jsme zase v rohu, ale no, zase to Novotný ztratil. No nic. Ale opět budeme Záviška, ale takhle je míč bezpečí, takhle je daleko, tak teď už bezpečí není. Chtěl jsem říct, že to je ideální, že je daleko od naší branky, nicméně Opava tady asi nadechuje k posledním akcím. Hajdu, ten je taky čerstvý. Ale nedokáže nic moc vymyslet rychlý, ale nevypadá, že by měl dost sil na to, aby byl rychlý. Omale je taky docela unavený, Helebrand. Opava krouží, ale sama Opava ví, že tady už se bojuje pouze o remízu, tohle už není na obrat. Toho času je zoufale málo a Opava je zoufale daleko a nedaří si dostat se blíž naší defenzivě. Teď to bylo pěkné, ale Kadlec, proti němu ale úplně čerstvý Záviška, ale podařilo se přihrát, Vaněček, pozor na to, už se nastavuje, poslední minuta zápasu, poslední akce Opavy, zvládneme tohleto ubránit, ano, a je tu konec, Chrudim poráží Opavu 1-0. Využíváme domácího prostředí, tím pádem už najisto zůstaneme s Opavou, to už je na 100%, což znamená, že Opava tímto zápasem definitivně ztrácí naději na baráž nebo na případný postup a ve hře už tak zůstáváme pouze my a Viktorka Žižkov. A tady to máte černé na bílém. Černé na bílém a co je na tom to nejkrásnější je to, že poslední kolo my hrajeme teda s Táborskem, OK, ale co je podstatné, hraje se pražské derby mezi Duklou Praha a Viktorií Žižkov. My musíme dost možná i vyhrát, protože myslím si, že dělba bodů s Viktoriou Žižkov nám asi nedopadne dobře, můžeme se na to podívat. Nicméně, o co nám jde? Pokud vyhrajeme a vyhraje Viktorka Žižkov, tak se budeme bojovat s Duklou na vlastně ohledně skóre nebo nějakých zájemných zápasů. Pokud remizujeme a vyhraje Dukla Praha, tak budeme bojovat vzájemným skóre se Žižkovem. No, těch variant je tam dost. Asi ideálně bychom vyhráli a vyhrála Dukla, pak je asi úplně co se stane. Případně může být i remíza, kouká mezi Duklou a Viktor. To by bylo asi ideálnější, ať si Dukla s Žižkovem remizujou. A no, to asi hlavně nesmí vyhrát Žižkov podle mě, protože jak my to máme s Duklou a s Žižkovem ty vzájemné zápasy? Takže tady vidím, že jsme s Viktorií Žižkov prohráli 3-1, to je první mač. S Duklou jsme remizovali 2-2 a předtím remíza 1-1 s Duklou a s Viktorkou Žižkov prohrá 3-0. Takže s Viktorkou máme skóre 6-1, to je špatné a s Duklou máme dvě remízy, což reálně znamená, že máme ale horší skóre jak Dukla. To znamená, tady jediná varianta, přes Žižkov se nedostaneme, když bude dělba bodů, to znamená, tam to je problém, ale s Duklou, no pokud bychom vyhráli nějakým solidním skóre a Dukla prohrála nějakým solidním skóre, tak se před ní dostaneme, protože je tam rozdíl 4 bodů a dejme tomu, že to bude 2-0 pro nás a 2-0 pro Viktorku, tak máme stejně bodu jako Dukla a máme i stejné skóre jako Dukla. Víceméně by to bylo, dejme tomu 13, to rozdíl skóre, ale máme více střelných branek a máme společně dvě remízy.
Takže bychom teoreticky měli postoupit. No, uvidíme, nechme to rozhodnout hráče na hřišti. Přátelé, poslední zápas sezóny, rozhodnutí, jestli budeme hrát baráž nebo ne, protože už jsme jediný tým, který má ještě z těch, které tam nejsou, teoretickou šanci na tu baráž. Jinak Prostějov je jistým vítězem ligy a Prostějov, přátelé, postupuje do Fortuna ligy příští sezony. Ono, Táborsko by pro nás nemělo být problém, protože Táborsko je až 14. 31 bodů, má prostě o 20 bodů méně jak my, ale vyřadilo nás z molkapu. Takže držte palce, přátelé, hrajeme tady venku, hrajeme na jihu Čech a znamená to tedy, že pokud vyhráme, tak vlastně furt nemáme nic jistýho. No, uvidíme. Nechme se překvapit a sledujme taky to druhé pražské derby, protože nemáme to všechno ve svých rukou. Utkání Táborsko Chrudim začíná. Chrudim bojuje o baráž, o postup do Fortuna ligy. A je tady první šance Táborska v 9. minutě. Táborsko mělo dva rohy, které nebyly nějak zajímavé, ale následný centr, který tam přišel po těch odražených míček, už zajímavý byl. Naštěstí Nalezenek nemusel zasahovat. No a teď je tady první pokus našich hráčů. Zlatohlávek a jeho možná poslední zápas. Za Chrudim se vrátí zpátky do Pardubic, ale jeho akce byla spíš. A teď pozor, tohle je zajímavé, Zlatohlávek pálí, Jonáška, gól! Ne, to je offside. Aj. Tak rozhodčí nám zařízl možná postupovou radost praporkem, ale ten offside byl naprosto zjevný. Teď dobrý zisk balónu, Zlatohlávek posílá dopředu Maška, Mašek postupuje, Mašek prošel, nahrává Zlatohlávek, Mašek, co vymyslí, pálí, střela mimo. Ale je vidět, že naši hráči chtějí, že ten postup usilují velmi, velmi poctivě, rána, která mířila mimo tři tyče. Po tom úvodním lehkém tlaku Táborska jsme se trošku už probrali a jsme aktivnějším týmem my, i když Táborsko získává balón, tak okamžitě jdeme do nějakého toho kontrapressingu a získáme míč, nicméně teď jsme ho lehce ztratili. Na druhou stranu, krom vlastně toho neuznaného gólu, jsme si nic výrazného nepřipravili zatím. Chtělo by to něco, protože remíza nám stačit nebude určitě, protože remíza by nás posunula teoreticky pouze na úroveň Viktorie Žižkov a jak už víme, tak ta nás 100% předčí ve vzájemných zápasech a vlastně myslím si, že i ve skóre. Teď chyba v rozehrávce Táborska. Mašek nerozehrál. Ne a ne se propracovat blíž k brance. Možná teď při tomhle napadání, že Pastornický tam má malou nabídku a spoustu hráčů chodíme vepředu a tohle by mohlo být z balónu. Není. A teď pozor na jeho Čechy. No, tohle vypadá nebezpečně. Kopřiva prošel. Pokračuje dál. Kopřiva nahrává Matouškovi. Matoušek. Zeman. Kopáček. Teď trošku horké chvilky před naší brankou. Oh, pozor. Dobře to zvládl Čolič. Fuj. Zlatohlávek na balónu. Jeho poslední kontakty s míčem v Chrudimi. A šance, gól! Tohle už gól je a platí! Chrudim vede 1-0! Zlatohlávku v centru našlo přesně adresáta. A je to Novotný, který v tom zápase s Opavou byl takový nemastný neslaný, ale teď dává možná barážový gól. Krásný Zlatohlávku v centru, naprosto přesný a Novotný se do tahvičky opřel. Chrudim vede na jihu Čech 1-0 a otázka je, jak probíhá pražské derby mezi Duklou a Viktorkou Žižkov. Ale pozor na šanci Táborska a výborně nalezl. Matoušek se chtěl vytáhnout, nicméně náš golman byl proti. A je to už po několikáté v těch dvou zápasech, co nás Nalezenek podržel. Ještě z toho bude roh. Břevno! Tak teď jsme přežili klinickou smrt, ale Táborsko pokračuje v tlaku.
Tak poprvé náš golman nedostala na míč, ale zachránila nás branková konstrukce, ale teď vypadá, že jsme to trošku vytlačili ven. Přežít už konec poločasu, ten závěr nám nevychází úplně pro naší představ. Už kolik se bude nastavovat? Minutka, ještě jedna šance a je to 1-1. To snad není možné, Táborsko ten tlak nakonec opravdu využilo několik šancí. A srovnání na 1-1 v nastaveném čase prvního poločasu. Je to opět Matoušek, stejně jako v tom prvním zápase, který propál naše hradby. A posouvá z nás zpět mimo baráž. Takže první půle skončí rozhodně 1-1. A všechno se rozhodne v poločase druhém. Tady už to rozhodčí ukončí, tady není o čem. Je to tak? No a my se pojďme podívat na to, jak vypadá průběh utkání. Což nám hra neukáže. Takže to bude být jako překvápko. Super. To je prostě zásadní věc statistiky dalších zápasů, bez na to mohli reagovat. Ne, EA to tam prostě nedá. Novotný zatím střelec naší jediné branky, teď on postupuje po straně. A bohužel dopadlo to úplně stejně jako většina jeho akcí proti Opavě. Teď ale napadání, rozehrávky Táborska, které vypadá solidně, ale Táborsko se z toho evidentně dostane, i když ten pressing ještě pokračuje, ten balon by to chtělo opravdu získat, dokonce zápasy byla půl hodinky. Nedaří se ten balon dostat na kopačky, Táborsko to hraje šikovně, ale teď přišla chyba a teď přihraj! Už je to zase zadrbaný. No i když to možná Mašek zvládne ještě projít. Hra, ano, Zlatohlávek! Gól! Zlatohlávek dává gól ve svém posledním zápase v Chrudimi. A vrací Chrudimi vedení. Vedeme 2-1. Ta přidávka měla přijít dřív, bylo to nakonec trošku na knap. Už teď měl ten pas přijít, nakonec to ještě Mašek pozdržel, přihrál a nakonec ve správný čas. A Zlatohlávek, po tom, co si připsal nahrávku na první gól, tak druhý střílí sám a Chrudim v tomto zápase opět vede. Chtělo by to ještě nějakou pojistku a hlavně mě zajímalo, jak probíhá ten druhý zápas. Ale pozor, je tady Kopřiva už ve vápně a Táborsko opět zapíná. V momentě, kdy prohrává, Táborsko zapne, Kalousek. Kopřiva. Blachý po straně. Výborně to zvládlo a naše defenzíva a jdeme dopředu my. Fakt by to chtělo ještě jeden pojišťovací gol. Zlatohlávek, to je dneska jeho zápas, Kessner. Čolič. Kessner má tam Zlatohlávka, nahra, ano, Zlatohlávek do balonu a tam je vyvápně. Volný, neprošla tam přihrávka, škoda. Ale vypadá to, že míč ještě udržíme, ale Dudl oni nakonec dost smolně přichází. Zdvojení nevyšlo, naopak bylo to s faulem a teď pozor na šanci Táborska, opět je Táborsko kupředu. Tohle je pán nebezpečně Zeman. Plachýho centr, dobře odbráněno. A v klidu to rozehrát, nestratit míč, 22 do konce zápasu, vlastně do konce sezóny možná. Minimálně do konce základní části, Novotný, tam má v krásně v náběhu asi Maška, ale ten balon neprošel. Do konce utkání zbývá nějakých 15 minut a Táborsko opět postupuje kupředu. Táborsku o nic nejde, nemá o co hrát. Jenom o nějakou čest. A bude to roh. A Táborsko nám to chce komplikovat úplně zbytečně. Taky i střídat. Dáme i my za hry Dudl. Teď dobře, ten ztrácel docela balony. Takže půjde asi vylotiš do hry přesně tak. Dává smysl. No a rohový kop Táborska. Z jednoho už tam byla nebezpečná šance, teď je tady další, je to 2-2, to snad není možné. Táborsko v 80. minutě srovnává na 2-2. Neuhlídaný rohový kop, opětovně to bylo, ale... To se mi snad jenom zdá. Tohle nás opět posouvá na to první nepostupové místo.
No nic, 10 minut do konce, s nastavením možná 15 trošku dobré vůle a nezbývá než útočit. Jediná možnost, co teď můžeme dělat a doufat, že dáme ještě jeden gol. Tohle byl faul, určitě to bude žlutá, možná by mohla přijít i horší barva pro táborského fotbalistu. Je to červená, ano! Takže 10 minut před koncem dostává Kateřina červenou kartu. A to by mohlo trošku zamíchat kartama, protože budeme hrát posledních 10 minut proti oslabení. Mašek byl faulovaný jednoznačně, tady střídání ještě, Kopáček ze hry do hry jde Sunzu. Vypadá to, že my nestřídáme. A je tady poslední možnost, hrajeme si slovku, to je jedinečná šance, 10 minut do konce. Pojďme, hoši. Drama vrcholí, Kessner. Přichází o míč, ale Vylotič ho ještě získá. Přihrává Novotnému. Novotný centr, to je šance! Těsně vedle, úplně sám před brankou. To se není možné. Z hry jde Řezníček, do hry jde Ruiz. To je na pozici defenzivního záložníka střídání. OK, ale tohle byla obrovská šance na to zvítězit zápase. A nejste byl Mašek nebo kdo to byl, ale totálně selhal v zakončení sám před brankařem. No oši, pojďme napadat, pojďme kupředu. Bývá posledních pár minutek. Potřebujeme balon získat, okamžitě balon získat. Tohle by mohlo být naše. Ano, je to naše a je tady šance. Mašek prochází, ale přišel balon. Opravdu už toho času moc nezbývá. A Táborsko takticky zdržuje. A je tu konec. Bohužel. Táborsko nás obralo o dva body. Remíza 2-2. Hráči Táborska jsou úplně vyřízení. Ale bohužel tato remíza znamená, že nejspíš nebudeme hrát baráž. No a Viktorka Žižkov porazila Duklu, takže je to jisté. Nejhorší možné, co se mohlo stát, protože Viktorka Žižkov porazila Duklu 1-0. To znamená, pokud bychom ten zápas vyhráli, tak bychom stejně řešili dělení bodu s Duklou, takže by to stejně nebylo asi ani jisté. Nejspíš bychom asi nepostoupili i tak, i kdybychom ten zápas vyhráli, protože říkám, Žižkov to zvládnul, což je to určitě, co se nám mohlo stát. Znamená to tedy, že do Fortuna ligy postupuje Prostějov a baráž budou hrát dva pražské kluby, Viktor Žižkov a Dukla Praha Chrudim končí o dva body za baráž ve své první sezóně, což si myslím, že je naprosto fantastický výsledek, ale i tak. No a dámy a pánové, tady s tím vlastně zároveň smutným a zároveň jako šťastným zjištěním, kdy jsme opravdu dopadli fantasticky, to pro dnešek ukončím. V příštím díle si shrneme kompletně celou sezonu, podíváme se, jak jsme dopadli individuálně, jak jsme dopadli, co týče plnění cílů a jak jsme dopadli vůbec i v porovnání s nějakými hráčskými statistikami. No a taky se podíváme na to, jaké sponzory vybere naše vedení pro novou sezónu, jestli budeme pokračovat se současnými, nebo vybereme nějaké nové. To se dozvíme v příštím díle. Takže se určitě těšte, bude takový překlenovací díl, jak jste zvyklí. Pokud se dnešní video líbilo, zapomeňte dát like, taky dejte odběr mému kanálu, pokud to neděláte, pište komentáře, pokud máte cokoliv v mojí tvorbě, pojďte si oznámení, sledujte mu Instagram, kupujte permanentky. Mějte se skvěle a dívejte se i na další díl Majitele. Ahoj.